Já jsem Aslanex. Já jsem Ender. A my jsme dopraváčtí inženýři. Oba máme vystudovanou fakultu dopravní ČVUT. To je vlastně vtip na druhou, protože to zní příšerně, ale je to pravda. A proto naše dopravní diskuze právě začíná. Dneska jsme se rozhodli věnovat velice aktuálnímu, kontroverznímu tématu na severozápadě Prahy. Městská část Praha 6 se totiž rozhodla vyhlásit válku Středočechům. Nebo to jsou aspoň ty mediální titulky, které jsme mohli v posledních týdnech číst. A my si ukážeme, že možná to má nějaký širší kontext v rámci Prahy a dá se na to podívat taky jinak. Takže jaká je ta současná situace? Začalo to na začátku roku, kdy Praha 6 zdražila návštěvnické parkování na zónách, na jejich území. Hlavně v okolí Vítězného náměstí zvedli parkování z původních 10 korun na hodinu na 50 korun na hodinu, což je jako docela pálka. A vyvolalo to velký protest Středočechů, který tam dojíždějí třeba za prací. Říkali, že se tam takhle nedá pořádně jako jezdit. No, ale trochu to sklidnilo dopravu. Dneska tam parkuje míň aut, je tam malinko míň zácp, ale pořád jich je docela dost. Před několika týdny se proto rozhodla Praha 6 pokročit dál a ohlásila, že prodlužuje několik výrazných buspruhů. To znamená, že provede ty autobusy bez přerušení různýma křižovatkama, tak aby nebyly nějak ovlivňovaný automobilovou dopravou, aby se zkrátila jízdní doba těch autobusů a aby takhle obecně víc preferovala to, aby ty lidi i z těch vedlejších měst dojížděli do Prahy 6 víc autobusem a veřejnou dopravou než autem. A to ani pořád není všechno. Do budoucna plánuje ještě zpřísnit a uvažuje o zavedení některých světelných závor. To je technologie, která spočívá v tom, že ještě před tím centrem, před těma ulicema, kde jsou zácpy, se postaví semafor, který tam bude pouštět jenom tak malý množství aut, aby za ním už zácpy nebyly. Můžeme si to prakticky představit třeba tak, že od severu, když jede hodně aut, tak ještě před Podbabou by byl nějaký semafor, který by většinu těch aut zastavil a potom za Podbabou do centra už by nebylo vůbec žádná velká doprava, autobusy by jezdily v pořádku, aut by tam jezdilo jenom pár. A Středočeský kraj na to reagoval tím, že přijala Rada Středočeského kraje usnesení ve smyslu, že vlastně se jim tohle to nelíbí a zejména tady se k tomu vyjadřoval pan radní pro veřejnou dopravu Středočeského kraje, pan Borecký, který to označil dokonce slovy, jakoby Praha 6 zakazovala lidem ze Středočeského kraje jezdit do Prahy, například za prací. A dokonce použil i vyjádření, že jak by se Praze líbilo, kdyby Středočeský kraj zakázal cestování Pražákům do Středočeského kraje, třeba prostě o víkendu na nějakou rekreaci. Což ale je velice zavádějící, protože Praha nejenom, že rozhodně nezakázala cestování obyvatel Středočeského kraje do hlavního města, do Prahy, ale dokonce ani nezakazovala jezdit jim tím autem. Akorát prostě říká, že když pojedou tím autem, tak to bude pomalejší, ale zároveň na oplátku bude rychlejší ta veřejná doprava. Takže ona ta situace není zas tak horká, jak si to Středočeský kraj představuje. Že? Můžeme si ale rozebrat, jaký vlastně tohleto opatření, tohleto omezení aut na Praze 6 má vliv na dopravu v té městské části a v celé Praze a také vliv na prostor, který se tam žije. Ten prostor vypichu takhle výslovně, protože bych ho rád na začátku zmínil. Ono to samozřejmě vypadá, jako že se něco omezuje, takže že se někomu brání jako něco dělat, ale realita je taková, že přece ta městská část má stejně jenom omezený množství prostoru, kam musí vecpat všechny své potřeby. My tady teďka řešíme hlavně tu potřebu dopravy. A to znamená, že ta městská část si tudíž stejně vždycky nějakým způsobem musí zvolit, na co ty silnice použije. A ona teďka tu volbu trochu posouvá.
doteďka dávala vlastně volnost, aby si tam najel každý člověk, kdo chce, ale do budoucna chce dělat to, že chce ten prostor ušetřit co nejvíc lidem a ty lidi nacpat do autobusu, protože je to pro ní nejefektivnější. Jo, ona tím vlastně šetří prostor, o který se sama musí starat, šetří tím ty silnice, protože když jsou méně nacpaný, tak se s nima dá líp pracovat. A šetří tím taky ty prostory, kde ty auta pak musí parkovat, protože oni stojí v tom na území té městské části, většinou na ulicích nebo na nějakých parkovištích, která by se dala využít úplně jiným způsobem. A díky tomu ten veřejný prostor může vypadat úplně jinak, než když slouží jenom té automobilové dopravě. Ale kromě toho prostoru si myslím, že je důležitý říct, že dochází taky výrazný úspoře času, nikoliv tedy pro běžní občany městské části, který tam žijou, ale především pro samotné ty dojíždějící. Protože reálně, když ty autobusy budou rychlejší, tak většina těch lidí, která pojede tou veřejnou dopravou, tak ušetří svůj čas každodenní, který může věnovat úplně na cokoliv, klidně na svou rodině, což je, si myslím, docela ideální způsob, jakým chceme asi ten čas trávit. A pokud nemají rodinu, tak třeba svým zálibám nebo té práci, ale rozhodně něčím užitečnějším než sezení za volantem v hodinové koloně v autě. A nebo i sezení v autobuse v hodinové koloně. To je asi podobný. On takovej ten nejběžnější společenský argument, který se dává proti takovému omezování aut, je, že se tím vlastně omezuje svoboda. Že tím bráníme lidem dělat to, co chtějí, to znamená, oni chtějí jet na Prahu 6 autem. No, to si ale úplně nemyslím, že tak je, protože dneska vlastně ty lidi nemají svobodu volby. Oni sice mají svobodu volby v tom, jestli si vyberou autobus nebo auto, ale ve výsledku všichni tráví hodně času v té koloně a nikdo si nemůže vybrat, že pojede rychlejš. A to, co Praha 6 tímhle opatřením udělá, bude, že právě zavede možnost svobodné volby, jestli pojedu autem, a protože to třeba i potřebuju, ale pojedu déle, můžu jet déle, a nebo pojedu autobusem, kterým pojedu výrazně rychleji, než kdybych jel tím autem. Takže ten dnešní stav si myslím, že se nedá nazvat svobodou, ale spíše rovnostářstvím. Což si myslím, že není to, co si představujeme pod svobodnou společností, abychom se měli všichni stejně špatně, jak se říkalo kdysi dávno. Ono to auto samozřejmě má svoje výhody. Má nákladový prostor velký, má nějaký pohodlí, který veřejná doprava nenabídne. Ale pokud zase většina lidí v tom autobuse preferuje tu rychlost i za cenu nějakého třeba snížení pohodlí, tak co to je za svobodu? Je nutit stát v zácpě stejně jako ty všichni lidi, kteří sedí v autech. No. Nicméně, já nevím, já si myslím, že tenhle ten nějakým způsobem sluníčkový pohled není úplně pravdivý, protože ve skutečnosti ono tohleto opatření pomáhá i těm lidem, kteří chtějí zůstat v autech. Protože realita je taková, a dokonce to vidíme už současně na té Praze 6, že ono to samozřejmě některý lidi začne motivovat jezdit tím autobusem. Jo? Když je drahý parkování, tak některý lidi se rozhodnou jezdit autobusem. A když bude ten člověk stát v té koloně aut, u té světelné závory třeba, nebo i u toho běžného buspruhu, a za tu dobu, co tam stojí, kolem něj projedou 3 autobusy, tak pokud nepotřebuje nic vozit velkýho a podobně, tak si po pár dnech pravděpodobně položí otázku, jestli nemohl ušetřit čas tím, že by jel tím autobusem a nestál tam v tom autě. A bude to zase o něco jiný, o něco odlišnější způsob rozhodování a těch lidí, kteří se takhle rozhodnou přestoupit do autobusu, bude poměrně hodně. Tudíž se právě může opravdu dokonce zrychlit to cestování těm lidem, kteří potřebují auto. Jde o to, že když se nám podaří část cestujících dostat z aut do autobusu, tak na tom vydělají i ty samé řidiče aut, protože potom budou mít právě víc místa na parkování, nebudou mít zácpy a ve skutečnosti se to tak může zrychlit podle mě oběma stranám. I těma, co jezdí autobusem, i těma, co jezdí autem. No jo, ale Aslanek, si není to trochu sobecký od té Prahy 6, že
vlastně to zavádí jenom na svém území a kašle na celý zbytek města? Tohle je samozřejmě argument některých okolních městských částí a měst. Ale já si myslím, že jediná jiná alternativa by byla to zavést v celý Praze najednou. A to je dost riskantní. No, to nechceme dělat. Takže Praha 6 může být takovou zkouškou, jakoby testovací oblastí, a to možná není zas tak špatně, protože některé městské části třeba by mohly protestovat, aby se to mohlo celý zdržet, zaseknout, že jo? Jenom kvůli tomu, že prostě třeba Praha 12 řekne, že to jako nechce. Takže možná to není špatný. Ale nevím, jak bychom se stavili k té postupnosti jako celkově. Já si obecně myslím, že jako tenhle ten proces je samozřejmě docela složitý. Jo? Proměna nějaký městský mobility v to, že bude víc lidí jezdit autobusem, než doteďka jezdilo autem, přece není věc, kterou chceme zažít jako ze dne na den. Jo? Že bychom řekli, že prostě 31. prosince teda prostě zakážeme auta jako v Praze. To si myslím, že by jako vůbec nebylo příjemný ani vhodný, jako udělat by to hrozně zmatku. Naopak tenhle ten postupný proces, když se tohle to zkouší nejdřív v jedné městské části, pak se získá zpětná vazba, zjistí se, jaký metody dobře fungují, jaký metody méně fungují, jak to třeba dobře komunikovat mezi těma lidma, aby nebyli zklamaný. Tak tohle, tímhle se pak můžou postupně inspirovat i další městské části a tak každá si to udělat nějakým způsobem po svým, i když samozřejmě ten trend, který teďka Praha 6 nastavuje, protože vlastně první městská část v Praze, která se rozhodla to takhle razantně a otevřeně jako říct, že chce snížit počet aut, tak si myslím, že ten trend je dobrý. No, já si myslím, že potom by třeba bylo i na místě, aby to vzal pod sebe velký magistrát, což si na rovinu řekněme, že teďka i je obdivuhodná odvaha té Prahy 6, že to takhle aktivně dělá a že velká Praha prostě v tom je pasivní, takže prostě ať to teda je tam, kde to chtějí ty zastupitelé, ale zároveň si myslím, že kdybychom měli vybrat nějakou městskou část jako zkušební, tak ta Praha 6 je poměrně ideální, protože je to poměrně velmi rozlehlá městská část, jedna z nejrozlehlejších, která navíc sahá od širšího centra kolem Vítězního náměstí až na samotný okraj Prahy, má i poměrně velkou dlouhou hranici se Středočeským krajem a tím pádem vlastně opravdu tam má jak ty problémy toho širšího centra, kde ty auta opravdu parkují nejenom u metra, ale i v těch cílových místech u těch pracovišť, tak tam má i tu hranici toho Středočeského kraje a neposouvá to jenom na sousední městskou část. Takže za mě třeba tohle je docela dobrý, ale teď je otázka, co vlastně s celou Prahou, pokud bychom to teda chtěli zavíst, tak jak řešit vlastně jako zbývající kontexty? Za mě tohle ten postup je dobrý. Vybírat postupně městské části, ve kterých zavádět opatření pro to, aby tam přijíždělo právě míň aut ze Středočeského kraje. I když v ten moment možná jako narazíme na problém, že oni tam nebudou jezdit jenom auta ze Středočeského kraje, ale auta z jiných městských částí Prahy, nebo dokonce z té samé městské části. A to je docela zásadní otázka, protože víme, že existuje i takzvaná indukce dopravy, takže tím, že odpadnou kolony, tak naopak lidé budou víc motivováni nebo nebudou mít důvod nechávat auto doma pro cesty po tom městě, které samozřejmě taky zatěžují ty komunikace, vytvářejí všechny ty rizika, nehod a podobně a samozřejmě zabírají parkovací místa, když si jedu třeba autem na úřad. Takže vlastně teď je otázka, co s tím a podle mého názoru je žádoucí, aby to spoplatněné parkování bylo i pro občany té samotné městské části a té Prahy, protože uznejme, že vlastně to může v tuhle chvíli působit jako válka proti občanům Středočeského kraje, když občané Prahy parkují zadarmo, když jedou prostě pár kilometrů po městě a občané Středočeského kraje budou takto handicapováni vlastně dost kvůli svýmu bydlišti. Tohle je vlastně věc, která by se dala zase Prahu tady doteďka jsme hájili a tohle by se jí dalo vytknout. Je pravda, že auto, který přijede ze Středočeského kraje na Vítězný náměstí a tam zaparkuje, protože tam má člověk svoji práci, škodí přece stejně moc jako auto, který přijede z Hanspaulky na radnici Prahy 6
což jsou nějaký 2 kilometry cesty. Ale tohle auto taky zabere tu velkou silnici a zabere tam to parkovací místo ve stejném místě jako ten občan Středočeského kraje. Teď si vlastně řekněme, že třeba takovéto vzdálenosti typu 2 kilometry nebo i třeba 5 až 10 kilometrů jsou poměrně ideální nejenom na městskou dopravu, ale taky na podporu aktivní mobility například na kole. A z té Hanspaulky ty 2 kilometry můžu dojít i pěšky. A vlastně v té právě podpoře cyklodopravy se domnívám, že Praha by mohla dělat mnohem víc, než v současnosti dělá, a vyřešit tím další část toho svého dopravního problému, ne ten vnější, ale ten vnitřní. Takže třeba podpora nebo větší rozvoj cyklistické infrastruktury, podpora lidí, kteří jezdí na kole například i na křižovatkách a podobně, jak to známe z mnoha západních zemí, by měla jít ruku v ruce s takovýmito opatřeními. Takže si to shrneme. Opatření, které zavádí Praha 6 na svém území, jsou většinově ku prospěchu celé pražské dopravy. Ať už inspirací, tím, že něco vykopávají, tím, že jdou příkladem a tím, že se z toho můžeme dál učit. Konkrétně je to zpoplatňování parkování, podle toho, kolik je tam místa, preference veřejné dopravy, ať už bus pruhama nebo na křižovatkách a podobně. Potom i nějaký extrémnější řešení, které budou bránit zácpám, jako jsou světelné závory. Ale měli bychom se určitě od té Prahy 6 poučit a odrazit se dál. Jedna, která na území zbytku města, včetně například řešení centra. A zároveň řešit i ty další aspekty efektivnější dopravy. Což je nějaká ta aktivní mobilita. Zpoplatnění i pro místní občany toho parkování, nebo i rozšiřování pěších zón, což sice souvisí s cyklodopravou, ale je to součást vlastně celkový úpravy veřejného prostoru. A vlastně je otázka právě pozitivní motivace těch občanů, kteří budou třeba naštvaní, že jim zpoplatňujete parkování, ale ve chvíli, kdy budou mít krásný náměstí, kde se budou moct rekreovat, bavit se, tak jim to třeba až tak vadit nebude. Že jo, Slanek si. No a Středočechům jsme doufám vysvětlili, že to není proto, že bychom jim chtěli škodit, ale že to by to taky mělo být všechno k jejich prospěchu. Vlastně, že na tom ušetří svůj drahocenný čas třeba pro rodinu. Děkujeme vám, že nás sledujete. Podcast Dopraváčtí inženýři najdete na YouTube, na Spotify i v ostatních podcastových aplikacích. Hledejte kanál, který se jmenuje Metrobus. A co ty auta? My jsme si všimli jednoho zajímavého kontextu, který se týká veřejné dopravy a aut v přestupní stanici metra Florence. Hmm. Tam je reklama na mistrovství světa v hokeji a na Škodu, na českého výrobce aut. A není to náhodou v městské dopravě právem zakázaný podporovat osobní auta reklamou? A o tom si popovídáme v druhé polovině našeho podcastu Dopraváští inženýři, který najdete na forendors.cz/metrobus.cz, kde máme takový uvolněnější, rozhádanější, filozofičtější diskuzi právě na téma podpory automobilů v reklamě. Ale já pořád jako nevidím tu chybu v tom samotném sportu, ale v tom, že se tady prostě porušují pravidla. Na začátku bychom o tom měli mluvit. Dobrý, splněno, pro. Čím je negativní? A stejně tak o tom sportu, režisér nám chce něco dodat k tomu. No, můžeš?